prokázal-li se účinek léku, je potřeba jej převést do formy, ve které jej pacient může jednoduše a bezpečně užít tak, aby se léčivá látka dostala nezměněná na správné místo ve správný čas a správné dávce. Dávka sypkého bílého prášku se totiž odhaduje špatně. Právě tento krok provádíme a testujeme v laboratořích farmaceutické technologie. K účinné látce přidáváme látky pomocné a tvarujeme je za pomocí specializovaných technologií do podoby tablety, tobolky, vaginální globule, kapek, filmu, mastí, případně syrupů nebo jiných lékových forem. Farmaceutická technologie se ale v procesech přípravy lékových forem posunula rázně kupředu, do 21. století. Například k rychlejším a efektivnějším metodám 3D tisku. Kromě klasických forem dovedeme formulovat lék také jako náplast s postupným uvolňováním, inhalační směs nebo injekční formu. Metody farmaceutické technologie se dají využít i mezioborově, například pro přípravu vhodných systémů pro vojenské, kosmetické a jiné účely. Stěžejními předměty jsou fyzikální chemie, teorie lékových forem, lékové formy a biofarmacie, ale na ústavu seznamujeme studenty i s nemocniční přípravou léků, kosmetickými prostředky či radiofarmaky. Farmacie je také o technologii. Přijď se k nám technicky vyžít a dej léčivým látkám konkrétní formu.